se učí se dobře bránit. A ukážu vám dneska, co všechno umí. A já tam mám pro vás, pro školáky, kdo by chtěl chodit na judo, letáček pro maminku, aby si to přečetla, a dobrou chuť, Marku, Mati, a aby si to přečetla, a abyste se, kdybyste chtěli, přihlásili. Vidíte sami, že tam máme už 3 děti, bratry a sestru z našeho kmene, a ti vám taky předvedou, co už se naučili. Děkuju, můžu, jo? Takže já se představím, já jsem Karel Tesář, jsem trenér tady místních judistů, dětiček. Chci vám ukázat, co ty malé děti se u nás všechno naučí, a v podstatě vás pozvat, abyste svoje děti